se nacházely tři zraněné osoby, dvě byly venku a jedna zakliněná byla vevnitř. Naším šetřením bylo zjištěno, že nejeví známky života, takže jsme prováděli oživovací práce. Po příjezdu záchranné služby a vrtulníků bylo konstatováno lékařem smrt, takže jsme počkali na příjezd vyšetřovatele z policie z Chrudimě, který si nehodu zaměřil a zadokumentoval, a poté jsme provedli společně s jednotkou Práchovice vyproštění mrtvé osoby.